Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Klokánek je projekt, který se snaží zajistit přechodné ubytování a péči ohroženým dětem. Na jeho podporu se uskutečnila trojice koncertů. V Klatovské Sokolovně se konal hudební festival s názvem Benefice Klokánek. Tento koncert vlastně pomohl také k tomu, že se částka, která vlastně byla zde vybrána, tak přispěla k předchozím částkám vybraným na předchozích koncertech pro Klokánek, které proběhly v Kašperských horách a také v Sušici. Tak já vás tady také samozřejmě vítám, dámy a pánové, v příjemném prostředí a hlavně v teplém prostředí Sokolovny. Projekt Klokánek je projektem Fondu ohrožených dětí, kdy pro děti, které nemají to štěstí mít plnohodnotnou rodinu, je možnost zajistit přechodně ubytování v náhradním prostředí Klokánku. A Klokánek tady v Plzeňském kraji máme jediný, a to je v Janovicích nad Úhlavou. Na programu akce byla jak taneční, tak i hudební vystoupení. Například v rámci tohoto koncertu vystoupily také cvičenky tělovýchovné jednoty TJ Sokol Klatovy. Za pořadatelskou agenturu PS Produkce jsme velmi rádi, že se nám trojice akcí v Kašperských horách, v Sušici a v Klatovech vydařila. Na konto Janovického Klokánku odejde bezmála 40 000 korun a plus další částka, která bude vybraná ze vstupného tady v Klatovech. Tahle ta částka poslouží pro pokrytí běžných provozních potřeb v Janovickém Klokánku a navíc v podstatě můžou děti jej využít pro pobyt v jakékoliv destinaci v České republice v rámci rekreačního pobytu. Pro další období plánujeme obdobné akce a rádi bychom příští rok v těchto benefičních koncertech pokračovali. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize FilmPro. Jenom vás zdravit a posílat pusu televize FilmPro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.